Dobrý den. Přišlo mi opravdu veliké množství dotazů na rozsudek, na odsouzení Dominika Feriho. Ptáte se mě, co si o tom myslím, ptáte se mě, co ho čeká, co ho nemine. Nechci si z toho dělat legraci, ale pár slov k tomu samozřejmě řeknu. Zásadní věc, úplně nejzásadnější je, že jsem proti násilí. Jsem proti tomu, aby někdo někoho znásilňoval, aby někdo někoho nutil do něčeho, co ten druhý nechce. Myslím si, že toto je třeba tady zdůraznit. Myslím si, že je to o mně už snad i dostatečně známé, že jsem skutečně pro tvrdé tresty za znásilňování. Ano, jsem pro. A zároveň ale musím říci, že toto je opravdu oblast, kde dochází k odsuzování lidí, kteří nemuseli vůbec nic udělat. Nechci se zastávat Dominika Feriho, rozhodně ne. Určitě je to kluk, nebo byl to kluk, který se choval, jak se chovat nemá. Určitě sám o sobě řekl, že byl arrogantní, namýšlený a že se nechoval správně, že mu bylo 19 let, tak různě se obhajoval. To není samozřejmě vysvětlení, není to obhajova, není to to, že bychom to měli pochopit, že se někdo chová, jak se nemá chovat, to je snad jasné, ale tady znova říkám, 3 roky natvrdo do vězení za 2 znásilnění a 1 pokus, což musím říci, že by bylo snad i v pohodě, za mě osobně, by to bylo málo. Víte, pokud by to bylo o tom, že jede tady nějaká maminka s kočárkem, parkem a tam jí opravdu násilník přepadne a znásilní, udělá to 2x a po třetí maminka volá o pomoc a zachrání ji, tak řeknu, dejte mu 10 let, vůbec o tom nediskutuju. Vůbec o tom nediskutuju. Kdyby to bylo opravdu znásilňování, zneužití, podávání látek, uvedení oběti do nemohoucnosti, do nemožnosti se bránit, jak se takové věci taky dějí, a opět dochází k tomu zneužití a je to znásilnění. Dejte těmto lidem 10 let, 15 let, mně to je úplně jedno. Jo, mně to je úplně jedno, prostě pokud někdo někoho skutečně znásilní, ať dostane tvrdý trest. Souhlasím a jsem pro. Ovšem, pokud tady přicházíme k takovým těm případům, kdy slečna si po 5 letech vzpomene, že teda byla znásilněná, kdy tam dojde k tomu, že ona tvrdí, že byla znásilněná, potom do toho bytu přijde znova, nebo zve pachatele, ať jde k ní a sám s ním sama dobrovolně souloží, ona to tak řekne, no tak to už je, víte, o velikých pochybnostech. O velikých pochybnostech o tom, jak to vlastně je. Samozřejmě chápu zastáncem trestu, zastánce trestu, že křičí, je to skvělý, že aspoň po 5 letech si někdo dovolí jako něco takového říct, je to skvělé, je to perfektní. Teď to bude o tom, že dívky, ženy, dámy se nebudou bát nahlásit podobné případy. Je to skvělé v tom, že práce policie, justice je takto perfektní a postižené oběti se nebudou bát, půjdou to nahlásit. Víte, já s tím naprosto souhlasím. Naprosto souhlasím s tím, že pokud je někdo znásilněn, pokud je někdo zneužíván, ať jde okamžitě na policii, na státní zastupitelství, ať okamžitě věc nahlásí. Já jsem pro, souhlasím s tím a doporučuji to. Ale zase jsem u toho. Ono po 5 letech si vzpomenout, já jsem před 5 lety tenkrát utrpěla takovouto šílenou zkušenost. I to je možný, souhlasím, i to je možný. Ale v momentě, kdy se dozvídáte, že teda slečna utrpěla takovouto zkušenost, ale potom jako příště už jako to dělá dobrovolně, tak to se na mě nezlobte, to se mi nemůže líbit. A jestliže soud řekne, že to je běžné, že tak se to prostě děje, že oběti jsou jednou znásilněny a příště už ten sex teda podstupují dobrovolně, no to se na mě nezlobte. Jestliže to takhle teda probíhá, tak tady někdo je, řeknu to hodně hezky, někdo je velice podivný a to vyhodnocování je ještě podivnější.
Nechci vůbec mluvit o tom, že bych se pana Feriho chtěl zastávat. Ani náhodou. Já se ho nezastávám opravdu ani náhodou. Ale beru to tak, že prostě známý kluk, známý politik, člověk, který prostě je veřejně známý, tak samozřejmě je mraky mladých holek, který to tak berou, že prostě to je známý člověk. Přitahuje to. A tyto slečny nemají problém prostě jít vykonávat věci s takto známým člověkem, které jsou takto osobního charakteru. Já si z toho opravdu nedělám legraci, nedělám, ale prostě víte dobře, o čem tady mluvím. Podívejte se na mraky skutečně ošklivých chlapů, kteří mají krásné ženy a jsou zatím buď to peníze, nebo postavení, nebo moc. A nebude to tím, že mají ten chytrý mozek, že jo, jak jedna dáma vykřikovala, jako že teda má sexy mozek, i když je ošklivý. No takže rozumíte mi, o čem mluvím. Chci tím říct, že pakliže Ferimu opravdu do jeho bytu, nebo řekněme to úplně vulgárně, ošklivě, do postele mu lezou holky sami, no tak on pak jako docela zvláštně vyhodnocuje, jako kde ta hranice je, kde ta hranice není. Znova zdůrazňuji, není to o tom, že bych ho omlouval, vůbec ne. Já jenom prostě nemám rád rozsudky, které jsou v celku nejasné. A teď už to vidím, jak všichni začnou křičet. Víte, takoví ti chytráci, co řeknou, dva rozsudky, dva soudy se tomu věnovali naplno. Když dva soudy tomu jako řekli, že to tak bylo, tak to tak být musí. Musí mít důkazy, přece nemůžu někoho odsoudit bez důkazu. Víte, to jsou lidi, kteří tomu vůbec nerozumí, kteří se tváří, že prostě oni vědí, že přece když dva soudy rozhodly, tak to tak být musí. No ujišťuji vás, že nemusí, rozhodně nemusí, protože tak to není. Neznamená to, že dva soudy se shodnou, že pravda je taková, jak ty soudy řekly. To ještě prostě není žádná garance. Bohužel. Mně by se taky líbilo, kdybych mohl říct, soud rozhodl a rozhodl tak, jak rozhodl a my to tak musíme brát, protože žijeme v právním státě a je to pravda. Jenomže já jsem viděl mraky rozhodnutí, které takový prostě nejsou. A ta pravda to není. A znova připomenu tady námi opěvované Spojené státy americké, kdy tam prostě je prokázáno, že rozsudky, které prošly mnoha instancemi, nakonec nebyly správné. Popravili tam stovky lidí, kteří zpětně se prokázalo, že byli nevinní. A nechci vůbec poslouchat takové ty fakt hlupáky, kteří začnou vykřikovat, naše soudnictví je mnohem kvalitnější než americké soudnictví. Jo, to jsou lidi, kteří už nevědějí vůbec, co říkají. Takže tím nechci vůbec znevažovat práci soudu. Já věřím tomu, že drtivá většina rozsudků soudu je v pořádku, tomu věřím. Ale za svůj život už jsem viděl mraky lidí, kteří byli odsuzováni na podkladě nedostatečných důkazů. A to je to, o čem se tady bavím. Z mého pohledu viděl jsem mnoho lidí, kteří byli odsuzováni za znásilnění a žádného se nedopustili. Viděl jsem opravdu věci, které jsou šílené, a to se prostě stalo. Kolik tady bylo rozhodnutí soudů, které prostě padly a bylo to jasné, přece rozhodli odvolací soudy, tak to tak být musí. A nakonec se slečny přiznali, že si to vymysleli. Nakonec tam došlo k tomu, že maminka slečnu navedla, chtěli se zbavit nepříjemného přítele nebo nepříjemného otčíma, někoho, kdo už jim postavil ten barák a už jim dal všechny peníze a už ho nepotřebovali. Takových příběhů jsou mraky. A vzpomeňte si na hocha z Hlinska v Čechách, který byl odsouzen jednoznačně za znásilnění, byl mu zničený celý život. A teprve, když se dostal z vězení, tak najednou si jeden právník všiml, že vlastně on spáchat trestný čin nemohl. Nemohl, prostě byl tam důkaz ze zdravotního hlediska, důkaz, který jasně vypověděl o tom, že on nemohl být tím pachatelem. A nikdo si toho předtím nevšiml. Dostal potom odškodnění nějakých pár milionů, ať se mu to bylo platný. Měl zničený život, musel se odstěhovat. Všichni na něj koukali jako na znásilňovače a ten kluk nikdy nic neudělal. A to je ten případ, který se podaří prokázat, že to bylo špatně a podaří se napravit tu nespravedlnost obrovskou.
případě Ferryho znova říkám, vůbec nemluvím tady o tom, že Ferry je nevinný, vůbec nemluvím o tom, že to je nespravedlivý rozsudek, nic takového neříkám. Jenom říkám, že z mého pohledu jsou důkazy nedostatečné, naprosto nedostatečné. A jestliže tam někdo něco tvrdí a říká, ale prostě my tomu věříme, no tak jsme přesně u toho, no, je to jako víra v Boha, že jo, úplně stejné. Bohužel, teď zase se na mě všichni sesypou, jako co si to dovoluju a tak dál, ale je to tak, takhle to přesně je. A pak je tady hromada dotazů na to, co teď se Ferrymu stane, že Ferry půjde do vězení a že tam ze znásilňovače malý holčiček, jakože dostane on taky, že ho budou znásilňovat a že ho budou mlátit a tak dál. Tak bych jenom rád zdůraznil, že tady nejde o žádné malé holčičky. Ono, jestliže slečny mohou legálně souložit od 15 let, no tak ono, když slečně už je skoro 18, tak promiňte, to není žádná malá holčička. A nebudu mluvit o případech, kdy 12-leté slečny sami jako iniciují podobné věci a pak se křičí, jak někdo znásilnil dítě. O tom vůbec nebudu mluvit. A ty případy samozřejmě znáte, víte, jak to je. Já tady mluvím o tom, co jsem viděl, co jsem slyšel, co jsem zažil a je to pořád dokola. Takže Ferry ve vězení, jako proč by ho někdo měl mlátit a proč by ho tam měl někdo znásilňovat? Víte, v tom vězení jsou mraky znásilňovačů, skutečných znásilňovačů. Ferry, ten je na takové hraně, skutečně na hraně. Jeho odsouzení, on bude dál tvrdit, že je nevinný, on bude dál tvrdit, že šlo o dobrovolný pohlavní styk, on bude dál tvrdit, že se to nestalo. A jako víte, v tom vězení je mnohem větší množství lidí, kteří jsou mnohem zavržení hodnější, než je pan Ferry. A rozumím tomu, že veřejnost by ráda slyšela, jak to stane za uši a co mu tam provedou a jak to tam zakuslí to násilí sám. Víte, nedívejte se na americké filmy, zapomeňte na scénáristy, kteří si vymýšlí blbosti. O, takhle to prostě nefunguje. Samozřejmě, že to je všechno jinak. Ferry, ať je to, jak je to, tak prostě jde do ostrahy, ani nejde do zvýšené ostrahy, takže zase je to něčem jiným trošku, jo, to prostě to nebude tak drsné pro něj, ale je to prostě ztráta svobody, je to vězení. Takže určitě jako si zažije svoje, prostě bude ve vězení, bude zbaven svobody. To je samo o sobě něco strašného. Ale znova opakuju, pokud se pan Ferry dopustil znásilnění, dobře mu tak, pokud se nedopustil znásilnění, nedopustil se ho, tak je to hodně smutný příběh. Tak je to opravdu hodně smutný příběh. A teď jde o to, co dál. No nic, ptáte si na to, a co dál? No nic, no, Ferry půjde do vězení, když se bude slušně chovat, bude se dobře chovat, tak po polovině trestu si požádá o podmínečné propuštění, je poprvé trestaný, proč by neměl být podmínečně propuštěn? Zase všichni, on půjde domů, no není to jisté, že půjde domů, ale proč by neměl jít? Pokud splní podmínky, které zákon ukládá, on je splní jako všichni ostatní, proč by neměl? A teď ještě poslední věc. S největší pravděpodobností Ferry bude označen MON, to znamená možná oběť napadení, takže bude na něj dohlíženo, bude chodit na kontroly, jestli mu někdo teda neubližuje, jestli nemá po své modřiny a tak dál a tak dál. To se může všechno stát, taky nemusí, kdo ví. Ale v každém případě je to o tom, že tady došlo k odsouzení člověka za dvě znásilnění, za pokus, soudy tak rozhodly, je tady pravomocné rozhodnutí. Ferry má jedinou možnost dovolání se k nejvyššímu soudu, pak má další dvě možnosti a to je stížnost pro porušení zákona, pro minister spravedlnosti může podat a jeho možnost další je návrh na povolení obnovy řízení. Než se to všechno vyřeší, Ferry bude dávno z vězení doma. Takhle to je bohužel taková je tvrdá realita pro Ferryho. A pro Ferryho život nekončí. Já vám všem přeji, ať nemusíte podobné věci vůbec řešit, ať se vás netýkají, ať nejste znásilňovaní, ani znásilňování se vás prostě netýká, ať vy nikoho neznásilňujete. Já si z toho možná trošku dělám legraci, ale je to vážné téma, je to skutečně vážné téma a souhlasím i s lidmi, kteří řeknou, je strašně jednoduché, aby ženy zlikvidovaly chlapa, strašně jednoduché. A znova řeknu, a samozřejmě ten, kdo se něčeho dopustí,
ať píká, ať dostane co nejpřísnější trest, já s tím souhlasím. Nikdo nemá právo si na někom vynucovat žádné sexuální akce. Nemá, prostě nemá. A tím bych to ukončil. Mějte se krásně. Pokud se vám video líbilo, dejte odběr a zvoneček. Těším se u dalšího videa.